V ulici Luční byla v červenci dokončena výstavba nového veřejného osvětlení. Byla to akce, která byla vyvolána plánovaným přeložením stávajících distribučních energetických rozvodů vedených vzdušným vedením na sloupech. Společnost E.ON se rozhodla zrušit a odstranit sloupy ze soukromých pozemků a vedení nízkého napětí zajistit novými kabely vedoucími na obecních pozemcích. Akce výstavby veřejného osvětlení již byla dokončena současně s pokládkou energetických kabelů. Současně s výstavbou došlo i k zaokruhování napájení, které je výhodné především při náhodném překopnutí kabelu nebo jiné poruše v zemi, kdy není možné operativně provádět opravu. Náklady města Kuřimi na tuto vynucenou výstavbu doposud nebyly finančně vyčísleny, ale předpokládá se, že budou kolem 1 milionu 300 tisíc korun.